Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u 17. dílu gameplay série na hru Resident Evil 4. Jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu, jestli máte nějaké rady, připomínky, postřehy na tohle sérii, na jinou gameplay sérii, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback. A teď jsem to řekl rychle jak Bugs, takže jsem jak na Bugse takzvaně. Sice jsem učesaný jak na Soukupa, ale to je jedno, takže Soukup to tak chtěl. Já u něho pracuju brandově a on potřebuje, aby všichni vypadali jak Soukupové, takže trval na tom, abych byl učesaný jako Soukup. Takže tak. Co jsme udělali? Jo, musíme zachránit Ashley, že ano. A udělal jsem jinou věc za kameru, asi se, no vy to nevidíte, ale mám o trochu více peněz, protože jsem dělal tu střelnici. Udělal jsem ji téměř celou lidi, téměř celou. Protože za každou řadu z těch 4 dostanete peníze, nevím kolik dostanete za poslední řadu, jestli nějaký zbraň nebo tak. Bože, mi chybí jenom tyhle a tyhle, to nejde vystřílet, nelze to. Zkoušel jsem to několikrát. Tady máte různé animáky. Ukážeme si pár. Ještě Lian z Brokovnici se odemkl s raketometem a neprůstřelnou vestu, protože když koupíte vestu, tak to není jako, že by vypadal stejně oblečený, ale jde to vizuálně poznat, že má neprůstřelnou vestu, takže je to super. Ještě tady si můžeme ukázat tady toho frajera. A ještě třeba tady toho. To je taky prej voják, ale skladivan prej. Jo! Promiňte. Víte, co mi napadlo? Že to takhle nahraju a pak to poskladám všechny ty jejich hláška a udělám z toho song normálně. Resident Evil 4 song, nebo song španělské vesnice. Jenom jdeme dál. Zase to tak šileně křičí. Proboha, teďka zase křičím jak blázen, Jakub. To je jedno, takže to bude pěkně uřvané to video. Co jako? No nazdar, tenhle je jiný, jako, nevím proč, jako v čem. Jo, že má 4 parazity. Aha, a dělá tyhle věci, ostny. Takže nebezpečný na blízku. No nazdar. Bum, už je mrtvej. Trapak. Počkej, on není mrtvej. Jajks. A co mám teďka dělat s ním, jako? Nemyslel, že je mrtvej. Au! Au! Ne! Au! Tenhle je ale pěkně nebezpečný. A co jako si mám dělat, když on nemá už ty parazity, ale útočí rukama? On to žádného nemá! Aha! On ještě žije? Jak to? Když už nemá žádného parazita? Au! Nevím, ale je nějaký nesmrtelný. Víte, co je blbý, že on má zrovna tu věc? Tu kartu, ten klíč od Ashley, no prostě od její kopky. Celý, nebo jak se to jmenuje, oficiálně. Celá kopka, znásilňovací místnost, kde jí strkají penisy do pusy, nebo takové věci dělají. A jo, vlastně tady taky ještě laboratoř. Co jsem neviděl. Ježiši. Petriho misky, super. To je pravá laboratoř. To bylo i minule. No nazdar. Ach jo, tak jak ho mám zabít? Jak se může regenerovat, když už nemá žádného parazita? Možná ho má na zádech. To mi nenapadlo, člověče. Že to by bylo tak složitě? Andy, já potřebuju ho záda. Potřebuju ho záda. Já mám pocit, že pak bude takový úsek, kde bude malý prostor a on tam bude přesně ten ostnáč. Ostnátý pitomec. On se nechtěl otočit, jo, má parazita na zádech. Super, no. Já si říkal, jak se mohl zregenerovat, když už nemá nic. On to má na zádech, pitomec. Zkusím ho takticky oslepit. Jo. To je dobře, já se otočím teďka. Ty ten se rychle zpamatoval. A
A jak ho mám dostat, člověče, on pořád je předem, ne zadem. Ach jo. Já potřebuji ho zadek. Tak no tak. Protože on to parazita má jako vzadu. Ne jako uprostřed těla, ale vzadu jako. Kde je? Zase. No vidím ho, vidím ho, vidím ho. Ale má ho trapně vzadu. A pořád ví, kde jdu, což je blbý. Což já nechci jako. To jako nechceš. No. Ty, tak to ale muselo být na ovladači pěkně pekelný. On se prostě neotočí jako. To je takový trotl, blbej. On se prostě k němu neotočí, on ti jde furt předem jako. Když mi jeho předek nezajímá, už jsem ho viděl tisíckrát. Proč je to tvůj předek zase? Pane bože. První nepřítel ve videu a už si s ním nevím rady. Zase ale předek. Teď se otočil. Vzácně se... Fuj. Trapak. Ne, to je od skladu, člověče. To ono. Jenže pak bude taková situace, kde jako on je malý prostor, tady byl obrovský v té laboratoři a tam je malej. A to bude trochu pekelný, no. Proti tomuhle. Tady bylo jako jak manévrovat, tam nebude. Jak manévrovat ti. No. Hezky po troškách, myslím, aby mi to dalo třeba 10 do té pušky. Ne, 3 šudly. Škoda, že no, není ten mod tady. Na ty textury. Mohli jsme si přečíst ti, co tady je. Ty vzorky, nebo co to je. Hele, truhla, kde budou náboje. Super, no. Zase jenom 3, tak vy to dáte do double kufříku a je tam jenom prostě, člověče, to, jak se to říká, jenom 3 náboje, jako trapny. Kdo by dával 3 náboje do krabičky, blázen by to dával. Takže ano, proč by tam byly jenom 3 náboje, člověče. Takže jdeme dál. Ježiši, to je nějaký divný ta hra je. Kolik mám FPSek nastavených? 60. Tak ale to je po druhé v té hře, je to jak bullet time. Před rukou v té laboratoři a teďka zase jako. Nechápu, proč to ta hra dělá. Hele, obchodník, tady bych ho nečekal. Koupíme vestu a to bude všechno. Já tady jsem našel ty věci, tak je prodám. A jo, to všechno. Za 10 litrů to můžu prodat. To bych byl blázen, protože pak bych je nezabil. Striker už dám 77. Sampal je za tolik peněz, člověče. Po tom vylepšení. Ty flashe mám hrozně moc, ale to k ničemu. Koupíme neprůstřelnou vestu a pak zbývá už jenom ta magnumka, ta je za 77. Takže mi zbyde 30, to nějak jako ještě ušetřím. On to bude mít na sobě teďka. Jako mohl být už jako ještě něco vylepšit, jako, počkej. Třeba pistole jde ještě výkonnost a kapacita, ale ta pistole je hodně teďka výkonnější jako poškození, jako má větší než samopal po vylepšení za 100 litrů, člověče. Kapacita 35, to je nejvíc, pane bože. Striker jde ještě 3x a kapacita taky 2x. No já to šetřím na tu magnumku, no. To zbraně moc nevylepšuju, mi hlavně vadí to, že tam nemůžu tu rychlost vylepšit. Dám kapacitu. Aspoň budu mít hodně nábojů do toho. No jo, ale nevím, jestli tím pádem jsem si znemožil mít tu magnumku, nevím. Protože už nebude moc času na to. Jo, hele, vidíte, vidíte. Nebude moc času na to, abych ji pak koupil, protože už jsme téměř na konci. Hele, má neprůstřelnou vestu, takže je odolnější proti poškozením a jinak vypadá. To se bude hodit hlavně na toho frajera, no. A to je výhled do krajiny, člověče. To jsme na jezeře nebo co? To je hnus, člověče. Protože všude je jakoby krajina, ani výhled na ten hrad. Tady je ta rafinérie, nebo továrna, nebo já nevím, co to je. Fuj, to je tak hnusný lidi.
kdy se konečně pokusili o výhled, tak je tak hnusnej, člověče, tak hnusnej, že to až bolí, člověče. Jak z hry z 99. Hrůza. This is Leon. Request backup. I repeat, request backup. Damn. Já jsem myslel, že ve filmečku ta vesta nepůjde vidět, ale jde to vidět. A ještě tam má nůž, který... Můžeme brát, že to je ten nůž, co má používat tady, hle. Že to je ten nůž, jako... Nikdo se mu neozval ve vysílačce, což je blbý. Co je to na tom kalenda? No, no to nejde vidět, kvůli tomu, té termo, tomu termopůšku ledu. Samý notebooky tady. Co teďka, jako? Počkej, takže ta karta byla opravdu k tomu, takže oni ji zavřeli ve skladu? Trapny. No jo, no. To je blbý, no. A jo, takže víte, jak se dostaneme do další části, víte, jak tam bylo to s tím jeřabem, ten vyhazovali ty odpady, tak tam nějak, že tam se skočíme ze Ashley. Takže ten jeřab budeme ovládat, takže si to pamatuju dobře. Takže tak. Náboje do pušky nemáme, no. Jak získat náboje? No, že si prostě koupíte vylepšení na kapacitu. A pak je blbý, že tu kapacitu třeba dáte doplná pak za celou hru už jenom dvakrát nebo jedenkrát. Když ta kapacita je třeba u pušky na 30, typu tak na 25, tak to nedáte na doplná snad jenom jednou třeba. Jsem tu tady procházel kvůli té střelnici a myslel jsem si, že se tady ti nepřátelé obnovujou, neobnovujou, když to procházíte zpětně. Což je zase dobře, protože aspoň to zabraňuje grindu. Teďka tu jsou, protože to je skript. Au. No! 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 A ještě jedna. Počkej, už si dám samopal. Já nemám nabít ten, tu brokovnici totiž. Což je blbý. Má parazita, 100%. Nemá nic. Jak jsem říkal, že to jsou různé druhy, tak jsem studoval lore a opravdu to nejsou různé druhy, ale různé stadia toho parazita. První je ve vajíčku, pak je jako v tom těle, Ačko, to bylo na začátku, jak se tak kroutí. Pak je dvojka, teda Bčko, a to už takový ten vykusovač, co byl na hradě, a teďka jak je takový jak pavouk, tak to je ta třetí fáze toho parazita, no. A to už je téměř finální a pak, nebo už jo, no. A ten Salazar měl opravdu 20 let, jenom měl nějaký jako nemoc, nebo co jsem pochopil. Proto vypadal tak staře. Čiže mám tolik nábojů do brokovnice, ale stejně jdu šetřit, trapne. A dodám si pistolku, dám si pistolku, čověče, místo toho. To bylo rychlé nabíjení, čověče. Ještě to vibruje. Počkej, musím ho vylečit, já mám hodně léčiva teďka. 1, 2, 3, 4. Jo, teďka půjdeme do toho odpoťáku a tam asi budeme ovládat jeřáb, nebo co? Už nevím. Počkej, kde to je? Proč ne, teďka jako nekřičí, ale když jsem jim procházel, tak jo, kde je? Proč najednou není u těch dveří, jak vždycky. A fanaticky neřve. Ona zalezla. You okay? Come on, let's get out of here. Ježiši, tak jako 15, 46 nábojů do brokovnice, super. Jo, teď pojedeme takým, co to je. Nevím, jak se to jmenuje. Nevím, jak se to jmenuje. Vzkaz od Aidy, ne? Jo, no. Pak ještě po dohrání hry se odemkne, co dělá Aida, takže uvidíte, co dělá zrovna tu chvíli, kdy to hodila.
To je krátký, to je nějak na 3 hodinky. Takovou věc ještě udělali u 6, což jako hrajete za 3 postavy a pak ještě za jídu, která je tak na hodinu, no. Aha, řekla mi, že se mám dostat od paťákem. Pryč. Docela se vyzná holka. No. Nazdar! Pane bože, teď fakt potřebuju tady tohle dělo. No nazdar! Teď to vyleze ten parazit. No. No. Fuj. Au. Au. Ten parazit vylezl. Blbě. Fuj. Počkej, ne, on bude oslepovat. Počkej, tady ještě jeden. To je trápný od tebe. Jako on je metr ode mě a střílí na mě kuši, to mi může umlátit ručně, ne? No konečně. Tolik broku pryč. A taky tu bylo hodně fešáků teďka. Další borci. Zase 2 metry kuši. To je prostě jejich styl, no. Ale čekal bych, že to bude víc to poškození jako jako tlumit, než jenom tak málo. Ach jo! No! A mám parazita. Tu první fázi. Tu první fázi má zrovna. Ach jo! Tolik pryč nábojů. A ještě stane, člověče. No jo no, to je ta první fáze stadia toho parazita, že ještě je taky nevyvinutý. Tam to, co bylo před blokou, to už byla ta vyvinutá fáze toho parazita. Nemačkej to tlačítko, trapáku. A on tu nebyl! Kde se vzal? Jsem zničil i ty monitory, člověče. Hej, kde se vzal ten pitomec? Když tu nebyl. On není mrtvej, že ano? Ach jo. Nechápu, že se nezvyšuje nějak poškození toho nože. Trápný. Víte co, nechápu, jaký to měl smysl to tlačítko mačkat jako pro toho chlápka. No! Au! To je pitomec! Zase metr ode mě. No! Umři! Dá mi to nabuje do pušky, trápne. Zase? Já jsem myslel něco jiného, člověče, než jako nabuje do pušky. Protože tak z jednou metru je to pěkně jako trapná ta puška. Ježiši, co budu muset dělat za trapárny v tomhle díle. Se mě už zbývá tak na 3 díly. Looks like this is it. It stinks. Sure does. No way, Leon. Way. Are you out of your mind? I knew you'd be fine if you landed on your butt. You... What is this? Come on, let's go. No jo no, jak nějaká slečínka, jako kdyby byla něco extra, což ona vlastně je no. Hele, kemo, a proč to parazita nejde vidět, když se neprobudí, jako to je trapný. Jo, tady to bude pekličko s tímhle krasavcem. Tady málo prostoru. A jo, to je kliká ta mapa, počkej, jedna byla, druhá, třetí, teďka je čtvrtá, pak už jenom pátá. Ta je největší, ta je fakt jako obrovská. Takže první vesnice má jenom jednu mapu. Což nechápu, proč má jenom jednu. Hrad má, počkej, 3 a tohle má 5 krátkých. To není ani safe! No jo vlastně, protože
Tady si shodíme s ním a tady je druhá jízda, která je na pár minut. Aha. A save tam je, pitomče, už ho vidím. On se překryval ikonkou, možná, no tu jízdu asi budu muset udělat ještě teďka. To je blbý. Teď si to budeme honit s tímhle pitomcem. Já jsem to říkal. Což bude pěkně pitomý. To neřeš, co to je. Je to jenom pitomec, který bude otravovat. Počkej, já mu zavřu. Já mu zavřu, hele. A je totálně kopru. To stejně nezabije. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. A stejně nejhorší jsou záda, člověče. Nevím, jestli se přes to dokáže dostat. Tlačíme! Nemůže, totálně trapnej. Neškoda, ale kdybych ho zabil, tak bych měl ty peníze zase. Tak ho budu ignorovat, stejně už nepotřebuji tolik peněz, jenom na tu magnumku. Možná tady bude ještě druhej. Možná. A jo, je tu druhej. Ten první se nějak dostal, ven. Nevím jak. No. Nemůžu se trefit. Ježiši, ten tady došel. Nevím jak tu došel, ale prostě tu došel. Nevím jak. Ach jo. Ach jo. Aha. To mi nenapadlo. No super. Teď jsem mu mohl dostat, jak se dostal přes ty vrata. Nevím. Ach jo, ještě že jsem vylepšoval kapacitu. No a hoši, jako co teďka? Počkej, on jde takhle? Ten druhý taky? Fuj. Už jsem zase předkem. To netrefím, to prostě netrefím. To je tak blbě, člověče, vždycky. Radši to potlačíme. Tlač! Tlač! Nejde dát push. Nejde dát push. Jo, push jde dát takhle. Tlač! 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 Jdeme! Fuj. No a nebudu z nich mít peníze, hold, už je to jedno, protože na magnumku už úplně hodně potřebovat nebudu, takže víš jak, jako. Jenom mám to vylepšení třeba maximálního strikeru, jak u toho samopalu, ale to je zase stejně vyhazování peněz. A mám pocit, že oni už se neobjeví. Jenom tady, to byly poslední, mám pocit, té hře. No nazdár, jak najednou tak burvy začaly běžet a přede mnou se zastavili jak pitomci. Trápne. No. Umři. Už je mrtvej on. Dař Bůh. Takže jdeme. S ní je to také blbé, protože ona může umřít taky. To už jistě víte. Jisto, jistě. Co ještě bude před tím, před tou jízdou? To je nějaká pakárna, co si pamatuju. Já už nevím, jaká ta... ten nesmysl to má být. Super. Tady bude nějaká pakárna. Nevím, jaká. Něco s jeřábem. Aha. Aha. No nazdár! Au! No poté uši, teď vás pohladím všechny. LOL. Loleček. Au. No. Lehnout. No tak. Trapák. Tak jí zmáť. Pořádně jí znásilní úchyle. Úchyl. A pořád do ní by bušil. Pořád by do ní bušil. No nazdar. Hodíme si nějaký granátek, mám jenom tenhle. Bohužel jiný nemám.
Uhořeli aspoň. Aspoň nějaký pozitivum teďka. Ach jo, do pistole, no nevím jak to. No. Lol. Ach jo. Musím jít ještě do pitomýho parazita. To odstřelovačku, protože už ji stejně budu potřebovat na ty frajery. Aaaa! Tak to bylo trapný! Tam ještě je druhý průchod, já myslím, že se tam jde jenom do té místnosti, jenom tohle cestou. Nejde. Teď jsem to zjistil. To je obou strané. Ach jo, to je masakr teďka. Teď ne! Až je zabiju, jestli to jde. A jestli se nespamujou. Počkej, Ashley to udělá, já ji budu chránit! Nebo taky ne. Dělej, Ashley. Drž to. Ještě do toho Sun Smashuj, Sun Smashuj. No nazdar. Já jim musím dát příkaz. Wrecking Ball, dej Miley Cyrus, když je potřeba. Nevím. No nazdar. Lehnout. Lehnout. Ležet. Úchyle. Ne! Fuj! Jde Miley Cyrus! No nazar! Au! Au! To bolelo! I přes tu vestu. Jakože by mi ta vesta nějak pomáhala ani nemoc, člověče. Ale jako pomáhá to, protože takhle bych... No konečně! Ne! Kopačka do... To je drsný, kemo! Já jsem mu prokopl hlavu! A ono to asi šlo dobře, protože měl to parazita. Což mají... ne! Úchyle! Fuj. Docela náročný na to, že to jsou obyčejní animáci. Počkej, na boj do brokovnice už téměř nejsou? Pane bože. To je špatná zpráva. Jdeme! Ať si tady sprzní sami sebe. Nebo někoho. Škoda, Magnumku ještě nemůžu koupit. To je blbý. Počkej, že tady jsou ještě ti trapáci, tam víte jací. Škoda, tak jsem už mohl mít na Magnumku. Takže oni ještě jsou? Já si myslím, že byli naposledy tam. Asi jsou ještě, protože proč by tu dělali ty zvuky? Protože ten zvuk zní jak von. Kolik je minut? Jo, to ještě stíneme tu jízdu pekelnou. Nic tu není, člověče, já jdu do místnosti a nic tu není, jenom tohle. Náboj do pušky, tak to je jasné, že tu jsou. Protože proč by mi to dávalo náboj do pušky? Tak kde jste? Tady. Už je slyším. No nazdar. Obyčejný trapáček. To je jakoby pěšák a tam ten druhý je jako eliťák, protože má 4-5 parazitů. Ten trapák má jenom 2. Škoda, za kolik by bylo za tam ty eliťáky? Čekám na toho eliťáka. Tady je. Kde jsi? Nikdo tu není, jenom tu někdo chrčí. Teďka mi to dává více těch, protože musím léčit jí, protože ona není nesmrtelná. To už jsme zjistili 1000krát, když jsem do něj střelil a ona mrtvá. Ach jo, tak to podlezem no. Co mám dělat? Jiného? No nazdar. Proč tu jsou jenom tyhle obyčejní? Ti jsou trápní. Ten osnatý to je opravdu nepřítel, člověče, ale tohleto. No na Magruma stejně nemám, potřebuji ještě... No, tak 39 tisíc, typuju. Asi. Tak to podleze mno. Aha, Ashley, to podleze. A proč to Lian nemůže podlézt? Aha. Teď bude save a ta pakárna, no. A já jsem čekal, že jako mi čekají tam ti frajeři ještě. Jo, to vylepším a budu mít život ještě téměř doplná.
No nazdar. Víte, jak po prvních dílech byla ta hudba vždycky u sejfu. Tady v té čtyřce se to ještě povedlo, když je to ve 3D, to atmosféru toho bezpečí. Já jsem se tady vždycky připadal bezpečí, jako v takovém klidu. Pak už to nebylo 5, protože 5 se na to vybodla a už byly jenom checkpointy a 6 taky. Tož byla škoda. Vlastně jenom 5 a 6 nemá ukládací body. Zajímavé, že ještě 4 má, ty jak se to říká, psací stroje. Protože v tom, jak se to jmenuje, v 7 už jsou ty nahrávací pásky. Sice nechápu zrovna pásky a nemůže to být něco modernějšího. Já nemám co prodat, já nemám ani žádný poklad, že ano, nemám no. Jenom samé taky věci, co potřebuju, nezbytně. Takže teďka je pro mě ten obchodník úplně zbytečný. Úplně zbytečný. Čiže já jsem nekoupil hodně věci. No jo no. Na revolveru, teda na revolver mám, ale to je k ničemu. Jako mohl bych vylepšit Striker nebo pučku, ale nechce se mi utrácet. Takže teď nás čeká ta pekelná jízda, to už nevím přesně, co to bylo. Jestli se tam musí něco mačkat. No, tak to zmačkni. Nebo jak to má mačkat? A jo, takhle. Teď! Teď! Jo. To byl nějaký časovaný, člověče. Jo, ona bude řídit Ashley a... Nebo Ada, nebo nevím kdo teďka. Asi Ashley a já budu na té korbě střílet ty pitomce. Něco jak v dolech, no. To je úsek, typuju. Já nabiju brokovnici a pistoli a jdeme na to, no. Klasicky. Na to bude nejlepší ta brokovnice, ona má velký ten Ropstil. Já to říkám nějak divně. Takže jdeme, no. Jenom 9 broků navíc, to je blbý. Počkej, tady jsou nějaký bedny. Jako mohli byste mi dát více, ne? Jako. Tak jako tu jsou 3 bedny a jenom v jednech jsou naboje do broky, to je trapné. A tohle, to je docela užitečný tohleto. Takže jdeme, no. Jo, ona řídí, já střílím ty pitomce. Nevím, jestli to blbá část, protože tohle si zrovna nepamatuju ty věci z konce hry. Některé. Tenhle úsek si moc nepamatuju, vlastně z toho ostrova nejméně. Asi. Pane bože, to jde pomalu. Ježiši. No už, ach jo, musím to, počkej, já si to oddělám, protože to fakt nejde nic vidět. Kde je? Taky gang, najednou se tam naspomoval. Taky gang, chlapu. Taky skoky, kemo, to dělá ten parazit. LOL. No skoč! Skoč! Já nebudu to, proč to padá tam? Mi to k ničemu. Já nepůjdu tam, to ani nejde. To je trapný. Zrovna ty prachy bych bral. No jo, já jsem jim měl se, no jo no. Já vím, tak já si počkám, až tam všichni nalezou. No, skákejte, ještě, ještě! Teď! BOOM! Víte, co nechápu? Proč on měl tu kůž a stál tupě, až všichni naskáčou na tu korbu. No. A stejně jsem to hodně ztratil. Ne! Pane bože, kemo! No! No! Aaaa! Fuj, magoři. Teda, promiňte, ale fakt jako magoři. Jiné slovo na to nemám. Nebo šílenci jsem měl říci. Promiňte. Ty budou se hrát z boku, nebo co? Ježiši! Jsem se blbě rozhodil. Kameru. No, skoč. Další! To je ten stejný nachaďák, ale... Nemá dost, no. Jedem! Fuj! Nevím, jestli by jim to nic neudělalo, to je blbost.
ale v herní logice to tak prostě funguje, no. Jo, tady budeme střílet ty trapaky. A musím to nějak sestřelit, čověče, počkej. No. Ach jo, to tu budou skákat. A jo, ona to musí zmačknout, pane bože. Nebo já? Počkej. Já, že ano. No to je nejlepší možnost, že musím já. Já jsem myslel, že budu stát na korbě a střílet, to si moc dobře nepamatuju tohle. Ne, že tam půjdu. Já myslel, že budu střílet na ty korbě a víte co, jako. No! Teď ho usekám. Aspoň nějaké šetření. Lehky. Au! No jo no. Oni tam jsou z toho úhlu trapně. Jo, na Magnumku to ještě nějak vydělám, no. No! Fuj! Lehnout! Pane bože, ten tvůj parazit je pěkně trápnej, že vydržíš tu kovou střelu. V reálu facelift obličeje. Cože? Aha. To jsem nevěděl. Není čas. Času peníze v tomhle případě. Počkej, to musím zmačknout jenom tuhle páku nebo všechny. Nejenom tyhle. Bulldozer to je vlastně. Pane bože, já jsem tupej. Už jdu zlato. Teď je trochu... Polaskám tvoje únosce. Tak jeden se fakt by mohla být větší. Ten je tak tupej! Tupejšího pitomce jsem neviděl. LOL. Ale fakt jsem většího pitomce neviděl než tady toho frajera. On prostě tam stojí a čeká. No, počkej, to není celý ten úsek. To je tak půlka, ne, to už je celý, člověče. Kolik máme pesos? Jo, to se ještě dá. Škoda, že nejsou tady poklady, no. Promiňte, víte, co mi vadí, že na tom ostrově získáte jako novou zbraněnou Magnumku a to je všechno, no. Mě ta hra rozmazlila. No a když to porovná s jinými rezidentama, tak je to hodně více zbraní než v jiných dílech. Ještě 5 je plno zbraní a v 6, ale tam je to tak blbě rozložené. Na nazar. To budu skákat ze zhora teďka. Zase. Au! Trapný. To bylo od něho pěkně trapný. Blbě, že oni padají se korby. Kdyby z nich aspoň nic nedropovalo, to bych pochopil, ale takhle. Bože, parazitový gang normálně. No nazdar. No nazdar. To nedám! To nedám! To nedám! To byl skript? Jo, to byl skript vlastně. Aha, aha. To byl skript, lidi, to jsem nevěděl. Já jsem myslel, že to není skript. Že jsem to nedal. Na první pokus, no. Ale to bylo easy. Jo, to je finální mapa. To je finální patá mapa. Jo no, to už je finálka tohle. Tam už je konec hry. Jo no, to je nejdelší mapa, člověče. Fakt jako tady ta, jako, promiňte. Ale tak vám řeknu přesně. Teďka je nějaká místnost, kde Sadler má svůj trůní sál. Tam je poklad. Pak je taková trapárna s takým mutantem,
kdy musíte dávat pryč takové koje, ono to padá do propasti a je nesmrtelný a jediný jak jde dostat je, že spadne tím posledním. Pak je taková přestávka a pak je totální prasárna s Krauserem tady v té ruině té stavby nějakého malého hrádku a pak už je finále, tady jsou normální animaci. Tady je střílna a tady to není na té mapě, už je Sadler a finále a hry a prostě útěk z ostrova, no. Pokladu tu vidím 1, 2, 3, to není moc. Vlastně počkej, ještě tady je poklad, 4. A tady bude i konec dílu, protože je to akorát, jo, akorát na konec dílu. Vidím to, počkej, na 20, počkej, kolika to je díl teďka, 17, tak to vidím tak na 20 dílů, z Eidou tak na 22. Ach jo, tak to musím ještě nějakou jinou sérii dát, teda nějakou krátkou hru, asi nějaký Call of Duty, jo, asi jo, no, nevím jaký. Jo, a já vlastně mám jenom Ghost, tak Medal of Honor si dám, nebo tak něco, to by šlo, 5 litrů, co to je za místnost, tady se kult scházel a party místnost, dělal tady mejdany, nebo co, nevím lidi. Ten nějaký obraz, nebo co to je za pitomce? Kolik je hodin? 11 hodin teprve, super. Kufřík nějakého, jo. No, Magnumku, počkej, kdy je ještě obchodník pak? Před tím pakárníkem, tak to asi budeme mít potom, no, to Magnumku. A pak Krauser, a pak už obchodník není. To je předposlední obchodník. Jo. Nějaký obraz, člověče. Zajímavý. Škoda, že ty textury nejsou. Počkej, někde tady je ten poklad. Počkej, kde? Ne, a to bylo to v tom kufříku? Teďka nás zase oddělí, odešli naposledy, mám pocit. Ach jo, ten pitomý nos. Promiňte. Ach jo, tak to budeme mít před tím pitomcem, no. Tam může to k ničemu, to má Magnumka. Já nemám peníze, já nemám co prodat. Jenom takové ty pitomosti, no. Počkej, já teďka už bude taky fight, taková první fáze s Krauserem v té místnosti na nože, ne? Ach jo. Jo, vlastně, tak se pozdraví, člověče. Počkej, já prodám 2, 3, 4 Magnumový náboje. Pitomý nos, teďka mi to chytá. Promiňte. Prodám 3 fleše. To budeme mít příště, no. Příště, příštím díle, no. Nedá se svítit ti. Počkej, takže to je všechno. Takže vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, lajky a podporu. Jestli máte nějaké rady, připomínky, postřehy na tohle sérii, na jinou, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. A vidím to tak ještě na 2 hodiny, no. Což je tak 15 hodin. To bude tak dečko. A 37 sejfů, to není dobrý. Ale smrti mám málo, tak 30 typuju. Ale s Krauserem dám mi 50, jako. Takže naprosto nazdar, lidi.